Tak, děkujeme, děkujeme. Přichází bronzový tým soutěže Exhibition. Cik-cak srdíčka Vratimov. Andrea Mindéková a Renáta Hloušová. Tak to jsou bronzové medaile. Tak ano, až dostaneme medaile, tak se soustředíte na levé straně pódia, na tom bronzovém stupni. A na stříbrný přichází Hvězdičky Prostějov a choreografka Monika Pechová. Tak gratulujeme, gratulujeme. Bronzový tým Let's Love byla formace Vltava, byla formace stříbrná a zlatá po fanfáře. Byla formace Sestry v akci Rondo Ronov nad Doubravou. Paní Aursvaldová, Tereza Janoušková a Mažoretková a Twirlingová skupina Rondo Ronov nad Doubravou. A váš potlesk pro Exhibition Corps. Jedno fotografování, dámy a pánové, všech tří týmů. Ještě trošku k sobě, nemáme tak široký objektivy. Soutěž Exhibition Corp. Vítězové získávají nominaci na říjen letošního roku do Slavonského Brodu. Chorvatsko je tedy přivítá jako reprezentaci České republiky. Děkujeme, dámy a pánové, a budeme vyhlašovat